Ahoj, vítám vás u nového videa, ve kterém bych vám ráda dala pár tipů, co koupit své drahé polovičce k Valentínu. Sice je Valentín pro spoustu lidí a obzvláště mužů takový ten americký svátek a nerado ho slaví, tak si troufám říct, že každá žena v koutku duše tam někde doufá, že dostane aspoň kytku, pozvání na večeři nebo nějaký dárek. Samozřejmě jsou mezi námi i páry, které ten Valentín slaví ho každoročně, mají z toho takový rituál, ale i těm se může právě stát, že už jim dojdou nápady a neví, co koupit. Takže já jsem projela internet, zavzpomínala jsem, co jsem třeba darovala nebo dostala já a teď se na to podíváme. Jelikož se teď na mě dívá asi víc žen než mužů, tak začneme dárky pro muže a tam je taková stará, dobrá klasika a to je nějaký parfém. Já za sebe musím říct, že já naprosto miluju vůni Armani Coat anebo Armani Coat Sport. Ten Armani Coat má černé víčko, Sport má stříbrné víčko. Pak ještě Armani Coat dělají různé limitky, ať je to třeba Summer nebo Ice a všechny tyto vůně voní naprosto dokonale. Armani Coat je to, čím podle mě nešlápnete vedle, protože tato vůně voní nejen mě, mému příteli, ale celé rodině a i spoustu kamarádkám. Já se přiznám, že i já se tou vůní občas voním. Hlavně ta vůně opravdu dlouho vydrží, ráno se navoníte a ještě večer ji cítíte, jak kdybyste se vonili opravdu před chvílí. Další vůně, která mě za poslední dobu hodně zaujala, je Adrenalin od Enrica Iglesiase, ač já ho opravdu nemám ráda, ale fakt nemám. Tak ta vůně mně přijde naprosto božská. Je dost výrazná, sladší a na to, že to není high-end parfém, že vlastně patří k těm levnějším, tak na té kůži dlouho vydrží a moc příjemně se rozvíjí. Dalším tipem na takový malý dárek, na takovou pozornost jsou třeba trenýrky od české značky Represent, které prodávají opravdu v mnoha designech a hlavně mají takovou velkou přidanou hodnotu, protože je koupíte v plechovce, do které si pak váš přítel či manžel může dát třeba hřebíky nebo matičky a dát si do garáže. Posledním tipem na dárek pro muže jsou šperky. Chlapi rádi nosí ocel, která vůbec není drahá, spíš bych řekla, že je levná, takže nějaký náramek či prstýnek seženete opravdu za pár korun. Když jsme u těch šperků, tak se přesuneme k dárkům pro ženy, protože šperky jsou ideálním dárkem pro ženy. Každé ženě uděláte radost nějakým šperkem, ale třeba u prstýnku si opravdu musíte dát pozor na velikost, aby pak ten prstýnek nebyl velký nebo malý, anebo koupit takový, který je univerzální, jako třeba tento prsten od JWL Jewelry, který je univerzální a vejde se úplně na každý prst. Samozřejmě ženě můžete taky koupit nějaký parfém, buď to ten, co už v koupelně má a víte, že ho má ráda, anebo se nějak nenápadně zeptat, který by se třeba přála. Já vždy doporučuji Calvin Klein Euphorii, kterou používám já sama a používám ji už několik let, už mám několikátou lahvičku a kamkoliv přijdu, tak mě vždycky někdo řekne, že krásně voním. Dalším tipem na parfém, který je hodně oblíbený, spoustě lidem voní, já osobně ji třeba nemám tu vůni, ale vím, že mnoho kamarádek ji používá a to je Lanvin Eclat d'Arpège. Je to taková fialová koulička a ta je taky hodně oblíbená a tou si myslím, že byste taky nemuseli šlápnout vedle. Spodní prádlo může být super dárek, ale taky super průšvih, protože není nic moc horšího, než když koupíte set prádla, kde pak vaší ženě jsou malé kalhotky a velká podprsenka. Takže bych spíš koupila třeba jenom nějaké hezké kalhotky a podprsenku pak můžete jít koupit spolu. Dalším typem je kosmetika, tady bych volila asi pečující kosmetiku, jako je třeba nějaký masážní olej anebo olej do koupele, což se právě hodí k tomu Valentínu a k té romantické atmosféře. A ještě mě napadla nějaká voňavá svíčka, protože ženy mají obecně rády voňavé svíčky, to je jedna věc. Za druhé vám to krásně provoní byt či dům a za třetí zapálená svíčka vám navodí takovou tu valentínskou romantickou atmosféru. Schválně mi dolů do komentářů napište, jestli Valentína slavíte, nebo jestli je to pro vás den jako každý jiný. A pokud ho slavíte, tak doufám, že si ten letošní užijete a že na něho budete dlouho vzpomínat. Všechny tipy na dárky budete mít dole v infoboxu, abyste se na ně mohli podívat a já se zase budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj!